A hodně štěstí a zdraví do nového roku přeju všem. Hodně štěstí, lásky a hodně zdraví. Přeju všem dobrou náladu, dobré přátelé, kamarádi a aby u všech nalezli pochopení. Tak já přeju všem pevný nervy. Já taky. A to stačí. No tak slušelo by se popřát všem hodně štěstí, ale protože štěstí je věc zcela relativní, tak já každému přeju, aby byl spokojený. To je dobrý. Štěstí, zdraví, lásky, spokojenosti, úspěchů a všeho, ať nikdy nedostanou knock out v životě a hlavně to zdraví, protože ostatní si zařídějí sami. A já ještě přeju 365 hezkých dní. Já není přestupnej rok. Ještě zlatýho. No, tak já přeju všem, aby ten rok 2015 byl zlatý, jako tohle to moje nový sako. Já taky. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce. Tak já přeju hodně zdraví a štěstí do nového roku. To přeješ do nového roku, Májo, aby bylo hodně čeho. Čokolády. Čokolády. Já bych celý rok potřeboval hodně čokolády. Nejmenovanému týmu z Liberce bych přál úspěšnou sezónu. Dostane to mencel?